Já vás všechny moc zdravím v dnešním prvním podcastu a úplně na začátek. Trošku se tohohle z toho bojím, já se musím trošku rozmluvit, protože já neumím natáčet bez střihu takhle sama. Samozřejmě máme podcast Spoly, kde se to taky snažíme, 99% toho videa je bez střihu, ale stejně, jak je tam ten druhý člověk, tak mám pocit, že to je spíš jako konverzace než podcast. A v této situaci, když mám tady kameru, mám tady ring light a mikrofon, tak se cítím víc, jakože točím video a tam těch střichů, střihů je tisíc. A tady jsem si řekla, že se hecnu a že tady ty střehy vůbec nebudou. A už slyšíte, jak blbě mluvím, takže doufám, že je to jenom taková ta počáteční nerozmluvenost a že se to spraví za chvilku, protože jestli ne, tak <laughs> budu smutná z toho. Uh, no abych se teda dostala k tomu co to vlastně znamená jestli jako tvořím vlastní podcast a co hlavně podcast spoli, protože pravděpodobně mě znáte uh, sledujete moje videa třeba koukáte i na ty podcasty, co jsme spoli natáčeli, tak podcast Monica a Poli který vlastně existuje pořád ještě, tak nekončí, myslím si, že se k tomu vrátíme, ale já už jsem to říkala i v nějakém videu tak, máme teď takovou jako neozna... neozna... <laughs> Už <je> to tady... <laughs> neoznámenou pauzu protože vlastně nám začala škola, já vím, že už se na to nemůžeme vymlouvat, protože je pomalu konec listopadu, ale začala nám škola a nějak jsme to nedokázali se synchronizovat ty naše rozvrhy a plány, takže teď vlastně podcasty nevychází, ale to neznamená, že nevycházet nebudou ani v budoucnu. Takže tohle není náhrada za Monica a Poli, je to prostě můj samostatný koncept, který budu dávat na, svoje, na svůj kanál. A taky na svůj Spotify, což je jako ten důvod, proč vlastně to má takovouhle podobu, protože já miluji tvořit videa, miluji střih a tak, ale zároveň bych chtěla mít ještě takovou platformu, takový formát, kde budu vlastně jenom povídat. A <laughs> nedokážu úplně říct, jaký to bude žánr, jestli to bude nějaký jako... Zase, já už jsem... <laughs> opět, už jsem to říkala několikrát, ale nebude to žádný těžký seberozvoj. Bude to spíš zamyšlení se nad myšlenkama, který tady nadhodím. Bude to takový deník, dejme tomu, že vždycky takhle jednou za týden bych chtěla vydat takhle epizodu o tom, co se mi v tom týdnu událo. A co bych vám chtěla předat, co si já jsem si z toho třeba vzala, a co si zase z toho můžete vzít vy. Už se dostáváme do hodně abstraktních situací, takže takhle bych to asi na začátek řekla. Takže tak tyhle epizody, jak jsem říkala, teď v prosinci jestli to vychází dobře, tak tohle to by mělo být 5.12. Takže to mi, když tak můžete držet palce, jestli skutečně je 5.12., když na to koukáte a jestli na to vůbec koukáte, protože to jsou takové dvě základní otázky, jestli to stihnu se stříhat v požadovanou dobu a jestli to vůbec se <laughs> takže, takže, tak, tyhle ty videa, videa, nebo záleží, kde na to koukáte, kde to posloucháte, bych chtěla dělat tak nějak 20 minut cca, 20-25. Rozhodně to nechci natahovat na celou hodinu, protože si za první myslím, že bych to sama tady celý jako neodpovídala. A zároveň chci, aby to bylo takový úderný, abyste si přitom mohli dělat svoje věci, ale zároveň, aby jste se u toho neunodili. Protože zároveň já vím, že v dnešní době vy nenecháte žádný žádný content, aby vás unudil. Vy ho buď, buď, vás baví, anebo ho vypnete. Takže nechci, abyste to vypínali v půlce, protože je to moc dlouhý. Takže tak, uvidíme časem. Já chci tomu nechat hodně organický vývoj a záleží. Já jsem mám pocit, že jsem tak jako nervózní. <laughs> chci tomu nechat organický vývoj. A jak to v budoucnosti půjde, tak tak to bude. První epizoda, kterou jsem se rozhodla vlastně tyhle podcasty otevřít, tak je to hodně odkazovaný na mě o tom, jak se cítím, jako například dneska, protože já nevím, jestli jsem to už říkala, ale dneska je pátek večer. A já jsem, já jsem doma, je asi je půl dvanáctý večer a mně se tohle stává v poslední době relativně často, že Takovýhle pocity uvědomění, že je pátek večer a já si najednou říkám, tyjo, kdyby mi bylo 18, tak já, to neexistovalo, že bych prostě byla sama doma, a, protože jsem prostě pořád musela někde lítat a teď mi je 22 a jsem doma a jsem spokojená, ale uvědomuji si, že spoustu lidí to bere pořád jako něco špatného, něco kvůli čemu by se měli cítit hůř než ostatní lidi Protože je to tak jako společensky daný, že je pátek večer, tak přece se běž bavit. Ale pod slovem bavit se každý vybaví úplně něco jiného. A dost možná ta větší většina. Dost možná, dost možná většina lidí si představí. Bavit se znamená, být někde v klubu a s kamarádama a pít, a, nebo ani nepít, ale zkrátka být někde s někým což může být diametrálně odlišný od zase jiný skupiny lidí, která si pod tím představuje číst knížku v posteli. A v obojí je úplně v pohodě, úplně, úplně naprosto v pořádku. A já sama se nedokážu úplně rozhodnout, co je pro mě ideální večer, protože, jak jsem už i opakovala, tak pátek večer a já jsem asi do desíti si četla a pak jsem teda dostala tenhle ten ten bláznivý v úvozovkách, není to jako nic šíleného, ale ten ten nápad jako, a co kdybych ten podcast, který jsem chtěla natočit, tak už ho natočila dneska. A teď jsem tady a natáčím ho. Úplně, úplně první věc, co si myslím, že vždycky si potřeba uvědomit, že samota neznamená, že nemáte s kým být, nebo že nemáte kamarády, žádný vztahy a tak. Samota je to nejpřirozenější, co jako člověk můžete zažívat, protože ano, člověk je společenská bytost, ale na druhou stranu pořád myslíme sami za sebe, jednáme sami za sebe, takže je úplně přirozený být sami a. Tohle je něco, co mi vlastně trvalo hrozně dlouho si uvědomit, protože já už jsem to taky říkala, já musím přesto říkat, že jsem něco říkala, protože už je toho moc, ale jak víte, tak já jsem introvert a nevadí mi už teď trávit čas sama, ale dřív, tak já jsem vyloženě se nechala ubíjet tím tlakem společnosti, jako nechci tady říkat, že společnost je špatná, vůbec ne, ale Nechala jsem na sebe vyvíjet ten tlak, že pokud nejsem někde s lidma večer, odpoledne, po škole, tak je se mnou něco blbě. A nejhorší, že... A tyhle ty myšlenky jsem nedávala jenom já sama sobě, ale tím, jak pozorujete ty ostatní lidi, což je jako srovnávání, že jo? A srovnávání je přece strašně špatný. Ale není to jenom... Ale srovnávání fakt nesouvisí jenom s tím, jak vypadáte a jak byste chtěli vypadat, ale i to, jak trávíte volný čas. A pro mě bylo těžké se koukat na lidi, jak se někde evidentně baví. A já jsem chtěla být sama doma, protože mě to bavilo. Měla jsem spoustu aktivit, které ráda dělám. Ale potom, kdyby se vás třeba někdo zeptal, a co si dělala včera večer, tak já řeknu, no, byla jsem doma. A cítila jsem se špatně. Ačkoliv ten člověk třeba to mohl i ocenit, tak jsem se cítila blbě. Ale přitom jako na tom fakt, přitom na tom není absolutně nic špatného a já si to až teď uvědomuju. abych se vrátila k názvu této epizody, tak je to, jak být sám a necítit se osamělý. Já si myslím, že to hrozně moc se odvíjí od toho, s kým se bavíte. A já se fakt budu snažit, abych nezněla kliše, ale popravdě já se tak strašně často cítím s někým, sama, tak nějak vnitřně sama, že na jednu stranu ty lidi vidíte a smějete se třeba i s nimi a říkáte si pak jo, jako bylo to docela příjemné se s nima vidět, ale pak odcházíte a říkáte si, ne, jako nechci, aby to znělo, že mi ti lidi nic nedali, protože si nemyslím, že se máte s lidmi bavit jenom proto, aby vás někam posouvali, to je trošku špatný přístup, ale něco vám na nich nesedí, nebo mají tak odlišné názory, nebo třeba nerespektují váš názor. Teď komprajela tramvaj. <laughs> Pardon, já tady mám tramvajovou trať. A tím pádem vy si můžete připadat, že ačkoliv trávíte s těma lidma čas, tak se připadáte hrozně vnitřně osamělí a potom, když jdete teda domů a jste skutečně sami, tak ten čas vám může připadat hodnotnější a říkáte si, tak co je se mnou špatně, jsem já tak strašně asociální, že nedokážu trávit jiný čas s lidma. A není to pravda, já jsem si tohleto o sobě myslela, že se neumím bavit s lidma, že se s nikým nerozumím a nikdo nerozumí mě, bylo to až jako takový ten pocit Uh, takovýho takového toho mimozemštěna, já teď nevím, jaký doslovný překlad, ale v angličtině to je vyloženě jako alienation. A prožívala jsem to na základce, což už je teda hrozně dávno, A druhá tramaj, A potom na střední i, ale jako nechci tady na někoho absolutně házet špínu. Myslím si, že tam se děje takových vnitřních procesů, jako v téhle době, během dospívání, že tam jako nejde hledat chyby na jiných, ani vlastně na sobě. Je to souhra všech okolností. Ale pravda je taková, že během téhle té doby jsem si nedokázala představit ani, že můžou v mém životě být lidi, se kterými budu mít pocit, že ten čas je úplně jako fakt skvěle naplněný nebo takhle, já to nechci generalizovat, nechci říkat, že za celou dobu, třeba do mých 19, jsem nepotkala lidi, kteří byli fakt skvělí. Byli takový lidi. Ale abych to tak nějak všeobecně podala, tak jsem si připadala spíš jako takový ten zvláštní člověk. Má na tom velký podíl to, že jsem introvert a že skutečně, když byla nevím, byli jsme prostě třeba někde na výletě, tak já jsem nebyla nikdy středem pozornosti, a zároveň jsem chtěla, což bylo hrozný paradox a takový střed můj osobní, že jsem chtěla se začlenit, a nevěděla jsem, jak na to. A teď jsem se teda zase strašně vzdálela od toho tématu, ale. Nechci říkat, že moje třída byla plná špatných lidí. A takže takhle jsem se nějak jako jak spirálou dostávala hloubše, a hloubš a A pak už jsem vlastně sama si zadělávala na ty problémy, že místo toho, abych se snažila na lidech hledat ty pozitivní věci, tak jsem si říkala, všichni jsou špatný a já radši budu sama, což je taky špatný přístup. Myslím si, že oh, balance je úplně nej, nejkrásnější věc v tomhle tom, a vlastně úplně ve všem, že neexistuje jenom černá a bílá. Samozřejmě existují mezi náma toxický lidi, se kterými poznáte, že když se bavíte, tak máte opoznání, míň energie, než když jste s nimi přišli do kontaktu. Jsou takový lidi, mám s nimi zkušenost. Ale na druhou stranu nemůžete vždycky jako zmizet z té společnosti a říct, nikdo mi nerozumí, všichni jsou tady špatní a proto budu radši sám. To je taky špatně. Do toho jsem ani netušila, že se nějak jako ponořím, ale stalo se to. Ale přece jenom asi se můžeme shodnout na tom, že dokážeme rozpoznat čas, který je strávený s kvalitníma lidma, kteří vás třeba i někam posouvají, podporují, než s lidma, kteří vás schazují, smějou se vám a jejich největší Vrchol konverzace je pomlouvání jiných lidí. To, je, to si myslím, že pokud se obklopujete takovými lidma a nenaplňuje vás to, protože jsou lidi, kteří to naplňuje a to jsou ti, kteří tvoří základ téhle skupiny, ale pokud vás to nenaplňuje, tak se zamyslete nad tím, jestli ty lidi, se kterými se bavíte, jsou skutečně ty správní. A nebojte se toho být sami. Protože já jsem taky párkrát byla tak trošku součástí nebo součástí. Bavila jsem se s lidmi, kteří měli takový smýšlení. A já jsem to věděla, já jsem věděla, že v momentě, kdy se s nima třeba nebavím, tak mě pomlouvají, ale bála jsem se hrozně moc ty samoty, že proto jsem se s nima radši bavila. A potom, až když jsem konečně udělala ten krok, když jsem si řekla, že vždyť mě to je vlastně jedno, jestli se s těma lidma bavím, nebo dokonce možná bude líp, když se od nich úplně distancuju, tak jsem si uvědomila, jak vlastně se mi krásně dechá najednou. Takže tak uh, mnohem lepší je být sám se sebou, než trávit čas s toxickými lidma. Já třeba postupem času jsem se naučila samotu vnímat už nejen jako ne negativní věc, ale jako věc přínosnou a obohacující, protože. Jenom když jste sami, tak můžete dělat fakt cokoliv, co vás napadne, co vás baví, v čem se vy chcete posouvat a není to o kompromisu. Což já jsem v tomhle trošku egoistická a jsem ráda, když jsou věci pomým, což neznamená, že chci trávit všechen čas sama, aby pomým skutečně bylo, ale spíš mě hrozně baví to, že přijdu například sem na byt, mám tady samostatný pokoj a můžu si pís pustit písničky, jaký chci. Můžu si říct, tak dneska si chci zlepšit na piano, ve hře na piano, tak jdu a zahraju si na to piano. Takže čas strávený sám se sebou je úplně, úplně ideální na to, abyste ho vzali a takhle ho dali do takové přihrádky nějakého samozlepšení, což nevím, jestli tohle slovo existuje, ale myslím tím Můžete ten čas brát jako nějakou hodnotu, kterou můžete využít k tomu, abyste se posunuli někam dál. <laughs> Což je úplně, úplně skvělá věc. A taky je dobrý si pamatovat, že my můžeme si vybrat. My <laughs> můžeme si vybrat, jestli chceme ten čas strávit sami a nebo ne. Co jsem opět, nechci po každý. Taky je důležité si uvědomit, že my si můžeme vybrat, jestli ten čas chceme trávit sami, anebo být si nejma lidma. Většinou vždycky máme kolem sebe nějaké lidi, na který se můžeme obrátit. Pokud vůbec si koho nemáte, tak si můžete najít nový kamarády na internetu. Jako dneska máme takových možností pro seznamování, že to je šílený. Takže to berte tak, jako že to je vaše volba. A v momentě, kdy si uvědomíte, jako jo, dítě, já vlastně mám na výběr, můžu být s těma lidma, ale já jsem si radši vybrala být sama. Proč? Protože se můžu posouvat, nebo si můžu odpočinout, nebo můžu jít cvičit. Vždycky se na to, pohlížej, vždycky na to pohlížejte jako něco, co byla vaše svobodná volba. A tím pádem není důvod z toho být smutný, protože takhle jste se rozhodli ten čas trávit. To je stejně tak, jako dneska. Já jsem měla možnost jet na chatu společně s mým přítelem a spoli ale já jsem se radši, ustala, já jsem se radši rozhodla být v Praze abych tady mohla dělat tohle a posouvat se dál v tomhle tom. Letom. Takže... Tak. <laughs> já jsem fakt... Nevím, jak jsem si to představovala, že jsem si myslela, že to všechno natočím na jeden nádech, na jeden take bez žádných střihů, protože tohle prostě nejde. Jako já tam tohle už nechám, tohle už je takový jako hodně real, ale já jsem se tolikrát už zasekla jako v tomhle podcastu, že je to neskutečný. No. Tak taky další věc, která si myslím, že je důležitá, je nekoukat se na to, co dělají vaši kamarádi. Pokud se jako cítíte špatně, pokud vám to je úplně jedno a nevyvolává to ve vás žádný špatný emoce, když se koukáte na Instagram například, tak v pohodě, koukejte se. <laughs> Ale co je vlastně zase na té bázi srovnávání, je to, že... Můžete být sami a může nějaká malinká myšlenka vám skočit do hlavy něco jako jsi sama úplně jako od někoť přijde. A vy nad tím začnete přemýšlet a tak nějak jí obalovat v těch vašich myšlenkách a potom otevřete Instagram a tam vidíte, že vaši kamarádi se třeba skvěle baví na nějaké party a vy si říkáte, Ježíš Maria, a co já tady? To je taková iluze, kterou nám ty sociální sítě dávají, že nám pořád něco uniká. A to je teda taky jako obrovský téma, který ani nevím, jestli tady má smysl nakousávat, protože je to úplně obrovský a asi na to natočím samostatnou epizodu. Ale to, že nám něco uniká, to, že jsme mohli někde být a zažít mnohem víc zábavy než tady sami, tak to je sice pravda, ale na druhou stranu, my nikdy nemůžeme mít všechno. A já si umím naprosto představit, že v momentě, kdybych třeba jako na té chatě dneska byla, nebo byla někde kdykoliv, kdykoliv jinde a jindy, tak si zase můžu říkat, jo, ale já jsem dneska měla zůstat doma, protože jsem už třeba unavená. Takže to je konstantně takový ten strach, že nám něco uniká. Ať jsem tady doma a bojím se, že moji kamarádi zažijou nejlepší noci jejich života. Tak na tu druhou stranu, že jsem někde a vlastně si říkám, ty jo, radši bych byla doma sama nebo se svým klukem nebo tak. Takže si myslím, že není úplně dobrý to ještě víc překrmovat tím, že sami budete konzumovat ten obsah, který vás nutí nad tím přemýšlet, jestli jste se rozhodli správně. Protože je to takový jako nekonečný kruh, nekonečná spirála která k něčemu není dobrá. A jak jsem řekla, nechci tady jako působit jak nějaký popaláč, který vám hlásí, co byste měli dělat a co je dobrý pro vaše nitro a fyzično a všechno. Ale myslím si, že je mnohem lepší strategie, jak naplnit ten čas o samotě, je... Víte, co já jsem třeba začala dělat? Já jsem... Nebo začala dělat, já už to dám strašně dlouho. Ale čím jsem vyloženě začala vyplňovat tyhle ty prázdné časy, je můj deník. A panebože, já jsem neskutečně deníkový člověk. Já jsem se začala psát svůj první deník, když mi bylo snad jako sedm, osm. Já si myslím, že od té doby, co jsem se naučila psát, tak jsem si musela založit nějaký deník, protože si pamatuju, že jsem tehdy koukala na co to bylo. Něco jako Barbie deníček nebo takhle nějak. Možná bylo ještě něco předtím, už nevím, co bylo jako ten klíčový bod, od čeho jsem se odpíchla. Ale deníčky. Mě úplně strašně zaujala představa, že máte v hlavě nějakou myšlenku a vy ji zaznamenáte do, na ten papír a můžete si tam přilepovat i fotky a, a různé výstřežky. Takže přenesete kousek té své hlavy na ten papír a najednou to vidíte i před sebou. A to mě hrozně fascinovalo. Takže to je věc, kterou já strašně ráda dělám. Když... A to je taková jako všeobecná věc. Když tak nějak nemám do čeho píchnout, tak já jsem například nedávno, asi předevčírem, jsem byla si vyvolat fotky což já dělám například v DMK, není to jako žádný sponzorství, ale v DMku mají vlastně Uh, automat na vyvolávání fotek, děláte si to sami, je to na počkání. A hrozně mě baví si ty fotky pak vystřihávat, ať je to s kamarádama nebo nějaký moje umělecké fotky, ale si to do toho deníku a například si k tomu psát myšlenky, které to ve mě vyvolává. Takže celkově koncept journaling, psaní deníku je úplně nádherná aktivita, kterou pravděpodobně můžete dělat asi nejlíp sami. Samozřejmě může být i nějaké kolektivní psaní, nějakých jako koláží, ale to už je zase úplně jiná, jiná skupina uh, aktivit, <laughs> protože já to fakt beru, psaní deníku jako že jsem tak jako nejvíc sama se sebou a jak jsem říkala, dochází tam k tomu proudu, kdy to, co máte v hlavě, můžete snadno dostat mimo tu hlavu. Takže, takže tak a, tak a já se myslím, že jsem asi naplnila ten čas, který jsem tady tomu chtěla věnovat popravdě já to tak nějak jako zkusím zhodnotit, ačkoliv natáčím na YouTube už strašně dlouho a vlastně natáčím i ty podcasty a tak kde se nezasekáváme vlastně jako skoro vůbec tak tohle bylo extrémně těžký a natáčím asi 25 minut dohromady, tak nevím, jak, dlouho, jak to potom si stříhám, protože ano, ačkoliv jsem si slibovala, že ne, nebudeš stříhat, tak ono to nejde. Já, jak jsem zvyklá přemýšlet nad myšlenkama tak, že vím, že jí dořeknu a budu mít pět vteřin na to, abych si vymyslela další, protože to tam si stříhám potom, tak tady to nejde. A já jsem prostě povídala myšlenku, pak jsem skončila opět, co? Co teď? Co mám dělat? Tak jo, uh, můžete mi dát vědět, nebo budu strašně, strašně ráda, když mi dáte vědět, co říkáte na tu, tu myšlenku, na ten koncept. Uh, jestli to třeba budete poslouchat, byla bych hrozně ráda. Zároveň pochopím, jestli ne, protože je to takový hodně, hodně, hodně raw. A víte, že já mám ráda raw videa, vydávám tak nějak raw videa, ale tohle to je úplně nový level. Nějaký takový ty syrovosti, kterou se snažím dělat. A tak, takže já doufám, že jste si to užili a můžeme se na sebe těšit zase za týden, zase v neděli, v tenhle čas, na tomhle místě. Tak jo, mějte se do té doby krásně.